Trošku o tom monitoringu. Ono v část těch monitorovacích systémů, které děláme, tak nejsou jenom o tom, abychom detekovali ty věci, abychom byli schopni si nějak zahlásit, že se ta věc stala. Ale abychom, když máme nějaké pochybnosti o tom, že někdo se nám snaží něco zdevastovat nebo něco nefunguje, jak má, tak abychom byli schopni nad tím udělat nějakou analytiku a ujistit se, že to buď má reálný základ, anebo to je nějaká běžná provozní záležitost, která vybočila z nějakých běžných mezí. Takže první z těch systémů, který popíšu a popisuju ho poměrně často, je ten systém G3, který sbírá informace z celé infrastruktury. A to vlastně zadání, které vzniklo od síťařů, kdy si bylo plošně sledovat celou infrastrukturu s minimálními nároky na konfiguraci. A tedy my měříme vše, co dává smysl, abychom zpětně dokázali ty věci analyzovat. To vlastní měření probíhá aktuálně na bázi SNMP. Uvidíme, jak to bude v budoucnosti s tou telemetrií, jak vyhoví. V každém kroku toho měření se měří vše, co z toho zařízení jsme schopni změřit. Měříme standardně verzí 20 nebo 3 a agregovaně SNMP protokolem. Je to postavené nad množinou vybraných OIDček, aktuálně jich něco přes 850. Říkal jsem, že měří se celý box, nicméně v rámci rekonfigurace boxu se může měřit rozsah těch měřitelných OIDček, takže periodicky je tam nějaké jakoby discovery, která OIDčka jsou na tom boxu měřitelná, to probíhá v rozsahu hodina až den přibližně. A v několika krocích se to celé zařízení pojede úplně celé v rámci té množiny nadefinovaných OIDček a zkonstruuje se v paměti logická struktura zařízení a to se nějak uloží. To ukládání je databázově, ta databáze, dejme tomu, file systémově orientovaná. Pracujeme s rozsahem databáze přibližně 4 až 12 let. Aktuálně máme tři sety datové v historii, měříme to mnohem déle než 10 let, asi 15 let se to měří. A ty numerický dataset spolu do RRD, stará databáze, znáte z MRT, GSCACTI a z podobných jiných věcí, je to agregovaný, používám 16 položek na archive a používám gauge typ informace pro to, aby jsme byli nezávislí na velikosti časového slotu, kdo s tím pracuje, tak bude vědět. A okamžitě se zpracovává minimum, maximum a průměr a je to z toho důvodu takto nakalibrované, protože pracujeme s flexibilním časovým krokem měření, aktuálně používáme 10 vteřin až 20 minut podle toho, co se, o jaký prvek se jedná. Jinak ty nenumerická data se ukládají do nějakých binárních struktur, které jsou čitelné per-restorable knihovnou. Ty praktické čísla, ta kvantifikace, jak to vypadá v té infrastruktuře, je taková, že se tam aktuálně měří 3/4 milionu údajů a ukládá se to do 73 tisíc archivů a měří se to přibližně aktuálně někde jednou za 400 vteřin průměru přes všechny zařízení, kterých se měří necelých 200. Jak jsem říkal, měříme úplně všechno, což dneska reprezentuje asi 14 tisíc interfejsů a asi 3,5 tisíce nějakých hardwareových komponent a 3,5 tisíce, necelých 3,5 tisíce QoS objektů a pak ty klasické objekty, jak znáte, kdo to měří, ekosystém, IP, TCP, UDP a tak dále. Takže je to celkem velký objem a jak jsem říkal, měříme úplně všechno, takže měříme i interfejsy, které jsou v dané chvíli down, jenom proto, aby jsme v dalším kroku byli schopni, když je někdo zapne, mít okamžitě k dispozici nějaké údaje. Pro ilustraci, na čem se to měří, tak tohle je jedna z aktuálních mašin, na který se to měří. Je tam v hyperthreadingu viditelných 48 jader, 196 GB RAM, je tam celkem hi-fi hardwareový RAID jako s 10 SASama, který točí na 15 kilech, takže mašina automobilu, odpovídající automobilu takové nižší střední třídy. Měříme to paralelně ve dvou instancích, aby jsme to, když se nám něco skácí, protože tam ta možnost, jako, že se něco skácí na tomhle RAIDu, přece jenom nějaká je.
tak aby jsme měli zachovaný data. Zatím nikdy nedošlo k tomu, že by umřeli oba dva stroje naraz. To zpřístupnění je skrz pro analýzu, skrz interaktivní uživatelský interface. Model je ten klasický expand collapse jako struktura těch boxů a jejich komponent, anebo vyhledávat tedy zadání nějaké podmínky, ono to pak najde pak nějaké substromy té struktury, které odpovídají tomu zadání. Pak se to vizualizuje na bázi toho, že si vyberu z těch nalezených objektů ty, které mě extrémně zajímají, a způsob, jak vizualizuju, a tady jenom takové demo, že malujeme věci, které se týkají třeba hardwareové struktury toho boxu, jak je naskládána, nějakých senzorů, teplota, otáčky ventilátorů, napájecí úroveň interfejsu a tak dále. A nebo tady to, co souvisí se stabilitou sítě, jsou optické úrovně na interfejsech. Umí to také takové ty periodické statistické výstupy, nějaký reporting, tohle je veřejně dostupný, tohle už méně, a právě z hlediska analýzy daleko zajímavější, kde se objeví jakékoliv chybky a tak dále. Takže takovýhle mapiček a reportů se tam dělá sada. Něco je veřejně dostupné, něco není veřejně dostupné. Když se posuneme do té oblasti vysloveně analýzy těch problémů, které máme, tak tohle je zrovna ukázka toho měření kosu, a je to vlastně důkazní materiál o tom, že automatická obrana třeba před amplifikačními útoky, která byla a bude zmiňována, nám nějakým způsobem funguje. Vlevo je graf, kolik vstoupilo do toho policy mechanismu dát, nějakých 70 megabitů, a vpravo je to, co prošlo tím policy mechanismem, a jsme nějakých směšných 20 megabitech za vteřinu, a tímhle jsme schopni si ověřit. Tohle to zrovna byla amplifikace, na to je taková jednoduchá, nic silného, ale je to prostě důkaz toho, že nám to funguje. Vedle toho ten systém umí nějaké skutečně detekce toho, že se tam děje něco anomálního, je to většinou porovnání naměřených hodnot s nějakými limity, které se konfigurují buď přes celou síť, nebo se konfigurují přes jednotlivý box a jsou většinou na takové úrovni. Je-li packet rate vyšší než tolik, tak namaluji, nebo je-li packet rate vyšší než tolik a zároveň oproti předchozímu kroku vzrostl více než tolikrát, tak taky zařvi. Týká se to zátěží procesorů, využití interfejsu, a je k dispozici takováhle periodicky se reloadující HTML stránka, ze které se dá pak prokliknout přímo do interfejsu toho systému a namaluje ty detailní hodnoty. Alternativou k tomu je, že to umí notifikovat, tady jsou konkrétní případy, ten první vysloveně souvisí třeba s tím, co tady říkal, už tady není Jirka Chudoba, ohledně té kapacity sítě, tak tady tohle je vysloveně, když se pustí z LHC WAN, z urychlovače sběr dat, tak tady je vlastně saturovaný 10-gigový interface. Pak to může souviset tady s růstem, jak jsem říkal, růst packet rateu, tohle to bylo někam k datovému úložišti, a tady je nějaký nárůst multicastu, kde samozřejmě ty parametry jsou mnohem citlivější, než bychom běžně uvažovali u toho unicastu. Tak takhle to může hlásit ten systém správcům sítě, a pro ně je taky v tom backbone jednoznačně určen. Takže to byl ten první systém, který se týkal stability infrastruktury a analýzy infrastruktury. A ten druhý systém je systém TAS, ten je o vrstvě vejš, a je to vlastně zpracování, plošné zpracování netflow informací, které jsou dominantně emitovány ze směrovačů páteřní sítě a i od klientů a z uživatelských sítí a tak dále. A případně i z těch prvků infrastruktury měřicích bodů, o kterých pak bude mluvit tady Martin Žádník za chvíli. Předpokládám, že tady všem je známý koncept NetFlow, jenom shrnu, je to informace o provozu, která vzniká extrakcí zásadních informací z protokolárních hlaviček, pracuje se na té úrovni třetí až páté vrstvy TCP/IP, ale v současné době existují NetFlow záznamy pro druhou vrstvu a kombinace těch vrstev, a ten koncept je takový, že ty údaje jsou extrahovány do paměti a drží se po určitou dobu a jsou občerstveny informacemi z každého dalšího paketu, který patří stejnému datovému toku, a pak se to nakonec exportuje na kolektory
na zařízení, kterým říkáme kolektory, a tam se to nějakým způsobem zpracovává. No a ten systém v TAS je poměrně komplexní v této oblasti. On je postavený na tom, aby umožňoval plošnou ex post analýzu jakéhokoliv provozu, nicméně jako ve vývoji času jsme do toho dodělali nějaké záležitosti, které umožňují detekci buď v real-timeu a nebo ex post. To v real-timeu detekce je postavená na tom, že z provozu odfiltruju nějakou část, u které chci vyhodnotit parametry vůči nějakým limitům. Mám na mysli to, že třeba si z celkového provozu, který jde do nějakého síťového prefixu, řeknu tak a teďka z toho vylomím nějaké jednoduché, všechno to, co tam jde, je to TCP a má pouze synflag. No, abych mohl analyzovat, jestli někdo nefladuje, jako nedělá synflat na tu cílovou síť. No, odfiltruju si to z toho primárního zdroje dat a pak to někde porovnám vůči nějakým limitům nastaveným a nějak se zachovám. Naopak u té ex post detekce je to postavené na tom, že již mám uchovaná nějaká data, která nějakým způsobem vznikla, třeba filtrováním, a já nad ním pustím ex post za nějakou delší dobu nějaký statistický aparát a řeknu třeba, no, já bych z tohohle prefixu chtěl vidět všechny IP adresy, které za posledních 24 hodin udělali víc než 1000 spojení na SMTP servery. Je takový logický, že většinou nikdo z nás nenapíše 1000 pošt za den, že? A podobné jiné věci. A tohle, to jsou dva základní takové modely použití. Ta real-time detekce, jak jsem říkal, je postavená opravdu na tom, že si vytáhnu ten zájmový provoz. Já jsem tady se snažil naznačit, že ho dokážu vytáhnout a sjednotit z dat vícero boxů. A když ho mám celý se skupený, tak ho pak vyhodnocuju vůči nějakým limitům a když ty limity jsou splněny, tak se automaticky uchovávají ta data, aby bylo možné se potom prohlídnout a zároveň podle nějakých dalších nastavených parametrů se potenciálně může notifikovat těm, kteří jsou nakonfigurováni pro ten detektor. To vyhodnocení vůči limitům je postavené na základní úvaze, jestli sledujeme zdroje té anomálie nebo cíle té anomálie. Když se bavíme o útocích, tedy oběti, a nebo ti, co se jeví jako zdroje toho útoku. Konfigurujeme tam nějaký základní krátký, obvykle časový krok pro vyhodnocení a s tím souvisí možnost nakonfigurovat i fragmentaci, umělou fragmentaci těch flow záznamů, které jsou delší než ten časový krok. Když si třeba řeknu, budu to vyhodnocovat po vteřině a dostanu flow záznam třeba o SSH relaci, která trvala 93 vteřin, tak samozřejmě to nedává smysl vyhodnocovat to v rámci jedné vteřiny. Tak je tam možnost pro účely některých detektorů udělat tu fragmentaci na těch 93 kousků, kde je teda rovnoměrné rozložení objemu bajtů a počtu paketů, které ta flow reprezentovala. Pak je možné v tomto udělat statistickou extrapolaci těch dat, protože, jak jsem tady naznačil, ta data mohou být z různých zdrojů a mohou být každá z těch větví může být zatížena jinou úrovní vzorkování z hlediska netflow, tak je třeba ta data normalizovat, tak je možné extrapolovat. A extrapolace tam je volitelná jak na úrovni objemových ukazatelů, tak dokonce i na úrovni počtu flow. To je také teoreticky možné a pro některé detektory se to hodí. No a když máme takhle vytvořený, jaksi normalizovanou flow pro ten základní časový interval vyhodnocení, tak to porovnáváme s nastavenými limity v rámci časového kroku, který jsme tady na začátku nastavili. A k tomu máme libovolné množství podmínek, z nichž každá se skládá z podmínky pro flow rate, paketovou rychlost, bitovou rychlost, dílku paketu a dobu trvání těch flow, a můžeme to kombinovat. A ve všech případech se lze nastavit spodní mez, horní mez, anebo rozsah, v jakém se ty limity mají pohybovat. Když toto projde a posuneme se dál, provoz to splňuje, tak jak jsem říkal, automaticky se ukládá a pak, pokud je nakonfigurováno, může se notifikovat. A ta notifikace probíhá ještě na základě dalších podmínek, které tam mohu nastavit.
a ty se opírají o požadovanou míru výskytu v rámci požadované doby. Já jsem říkal, že tady třeba budu vyhodnocovat hypoteticky po jedné vteřině a řeknu, že v jedné vteřině, když budu mít TCP syn only paketů z jednoho zdroje víc než 100 flow nebo víc než 100 paketů za vteřinu, jejíž délka bude menší než 60 bajtů, takže ano, jako splněno a už tohle se nám nelíbí, je to anomálie. A tady v tom druhém kroku řeknu, dobrý, to je hezký, to jsem, pravo jsem si uložil po té jedné vteřině, ale já to správci sítě budu notifikovat až v okamžiku, kdy výskyt takovéhle anomálie vstažené k té konkrétní zdrojové adrese bude trvat třeba půl minuty alespoň, protože nebudu hlásit něco náhodného, co se náhodou objevilo během jedné vteřiny a pak už to nikdy nebylo. Tak počkáme a řeknou si třeba dobře, budu to sledovat jednu minutu a když z té minuty bude pokryto tím stavem, že ta IP adresa překročí ty limity třeba v 50 nebo v 70% toho času minutového, tak pak to zanotifikuju. Na tom je to postavené. Že jeden ze základních klíčů celé té notifikace spočívá v tom oznámit si to, co jsme maximálně jistí. Jo. Já většinou těm, co detekují, teda říkám tak humorně, detekujme, ale zůstaňme člověkem. Jo. Uvědomme si, že na konci toho je někdo, kdo tu notifikaci dostane a on potřebuje téměř 100% informací k tomu, aby se mohl rozhodnout, jestli hne výhýbkou nebo nehne výhýbkou. Takže tady tohle vyhodnocení je tam poměrně high-endové, lze tam napsat nějaké funkce, které mění tu strategii rozhodování zachodu od okamžiku prvního výskytu a tak dále. Také je možné posílat tu notifikaci v závislosti na tom, jestli ten provoz, který má tuto vlastnost, již byl. Tady se něco děje. Tady něco slyším. Jestli ten provoz byl třeba již zahozen na základě toho, že v předchozím kroku, na základě předchozího varování, už aplikovali síťoví správci nějaký úkon, že se prostě zahazuje. Tak ten systém to zdetekuje, ale on ví z hlediska obsahu v tom netflow záznamu, on ví, že ten provoz byl zahozen, tak třeba pro účely té správy sítě se ten provoz už, nebo informace o tom anomálním chování už těm správcům znovu nenotifikuje. Prostě oni už mají odpracováno, už to bylo zahozeno a oni už přestávají všechno další dostávat. Naopak třeba členové bezpečnostního týmu to musí dostávat kvůli archivaci do té doby, dokud se to vyskytuje. Kromě té notifikace, která ta primárně je mailem, tak se to exportuje do toho systému Warden, který včera tady lehce se dotkla Andrea Kropáčová, zítra na semináři o bezpečnosti, o něm určitě se bude povídat. Tady je ukázka, jak vypadá taková ta notifikace. Jak jsem říkal, podle mě jedním ze zásadních klíčů pro tu notifikaci je to, byť to vypadá zběsile, aby správce sítě, který vnímá svět úplně jinak než běžný člověk, tam měl dostatek informací k tomu, aby už nemusel dělat příliš mnoho dalších analytických úkonů k tomu, aby se rozhodl, jestli ten provoz pošle k čertu, anebo jestli to nechá bejt. Takže to je jenom úvodní část toho, co on dostává. A tady jsem vzal nějaký jako pomalý TCP syn, takový to skenování pomocí TCP synu, který má nějaké limity a ty jsou tady od 50 do 900 flow za vteřinu, a nebo jedna flow, a paket rate mezi 100 pakety za sekundu a 900 pakety za sekundu při paketové dílce menší než 100 bajtů. A je to nastavené tak, že toto muselo být splněno pro jednu vteřinu a aby se to notifikovalo, tak během 20 minut muselo být takhle splněno pro tu IP adresu 95% toho časového intervalu. No a ten správce pak se dozví. Cílový IPčka do 32 kusů, jak je to tady zrovna nakonfigurováno, se explicitně vyčítají, nad 32 kusů se prostě udělá nějaký vzorek. Protokol je jasný, zdrojové porty, taky výčet, bylo jich víc než 32, cílových portů bylo 22, 23, 23, 23 a tak dále. Tady je interfejs, kterým to přišlo, interfejs, kterým to odešlo, měřilo se to tady na tomhle boxu, no a tady jsou nějaké časové údaje. Tohle to správce dostane, zároveň tady dostane na proklik link do toho interaktivního uživatelského rozhraní toho VTASu, aby si
to dohledal a pod tím vidí tady nějaký sample 100 flow záznamů, tak jak skutečně explicitně dorazili, a může se podívat na to, jak to vypadá, a může k tomuhle zaujmout stanovisko. Takže takhle poměrně hustě textově vyplněná notifikace je to, co vzniklo dlouhodobou evolucí a komunikací se síťovými správci, aby jim to dávalo smysl. Tady je jiný příklad, a tohle je UDP amplifikace, která přiletěla, a tady vidíme, že už té charakteristice, že přiletělo nějakých tolik a tolik flows a že tolik jich bylo zahozených. Takže vidíme, že vlastně se zahodilo úplně všechno. Tohle z toho už správce nedostane, protože už to vyřešil, to dostane de facto bezpečák a víme, kudy to přišlo. Tady vidíme, že to je de facto už jenom fragment, že v tom samplovaném provozu už ten primární port ani není ve své podstatě vidět. A tady je ukázka zase toho, jak funguje ta ochrana proti amplifikačním útokům na hraně sítě, kde ten policer něco pustil a něco zaházel. Prostě má tam nějaký bitrate, který má povolený pustit, tak ten pustí, zbytek zahodí a zahazuje to na rozsazích /16 ve verzi 4 prefixu. Takže takhle vypadají ty notifikace. Příklad té ex post notifikace, o které jsem mluvil, využívají zase někteří členové spíš na takovou kontrolu svých uživatelů na univerzitách, a to je, jak jsem říkal, jako zpětně za den po půlnoci se jim vygeneruje taková sada reportů, třeba vysoký počet spojení na ty Microsoftí porty, je tam nějaký limit více než 300 spojení jako za ten den, a top 50 se ukáže, a tady se ukáže, kolik tam bylo tedy počet těch spojení a kolik tam bylo cílů a tak dále. To tež třeba SMTP, velký objem odeslaných dat, toky na DNS port, na SSH a SNMP ven z univerzity. Tak tohle se nechávají správci také udělat. Takže tohle funguje ex post, to je spíš na to, co udělat s těmi uživateli, kdežto to předchozí, tohle je v real time, a to poté, co vytiká ten interval, který je vlastně tady nastavený v té podmínce, kde je řečeno tady, ano, bude to nějakých po 120 vteřinách, takže od reálného času prvního výskytu uplynou ty 2 minuty a okamžitě se notifikuje, aby se něco stalo. Když se pak podíváme na to, co detekujeme celkově přes celý backbone, tak já jsem udělal tady jenom takovou lehkou statistiku za poslední půl rok a udělal jsem to vlastně anonymní, bez ohledu na typ útoku i bez ohledu na zdroj. Jenom aby bylo vidět, kolik těch událostí tak přichází v některých dnech, tak tady máme špičku, která se pohybuje někde kolem 500 událostí takhle notifikovaných za jeden den během posledního půl roku, a celkově jich je 14,5 tisíce. Z toho, jak máme nastaveny ty detektory, jsou nastaveny poměrně striktně ve smyslu tom, že nechceme generovat false positive, takže dá se říct, že tohle to se dá 100% zahodit, co tam je. A tady jenom pro ukázku, jak vypadaly ty nejvýznamnější IP adresy částečně zanonymizované jako zdroje těch anomálí, tak ta nejvyšší šla někde do giga paketů a ty ostatní byly nějakých půl giga paketech a opakují se tam v těch jednotlivých událostech, a je zajímavý, jakože ten top list těch událostí jsou opravdu takový ty skeny na krátký paketový dílce. To je z mé strany všechno. Předávám slovo tady do Justnu.